Čus, tady Satlady a jdeme si spolu uvařit nějaký bezdělácký chálky ke mně domů. Let's go! Jdeme si podívat ke mně domů, kde teda budu bydlet už jenom týden, ale to nevadí, takže vítejte u mě. Čaute, tak já vás zdravím z naší milované Ostravy. Moje jméno je Hanka Gelnarová a dneska vás provedu svým dnem. Ukážu vám moje tréninky a celkově, co přes ten den dělám. Takže pojďte za mnou. Teďka se nacházíte vlastně v mém prvním bytě, protože já jsem nikdy jako sama nebydlela a tohle je můj první byt. Je to takové skromnější, menší, ale já nic nepotřebuji, já tady jako moc ani nejsem, vždycky se tu přijdu jenom najíst, vyspat, osprchovat a to je všechno. Jakože mě vyhodili z baráku, jakože z minulého, a já jsem neměla kde bydlet a Boris, že hej, tak můžeš bydlet u mě, dokud si něco nenajdeš, takže jsem tady jakože takový homelessák jsem tady byla, no. Takže jdeme si vygooglit, jak se dělá tady rohlík ve vajíčku. Takže vejce si rozkvedláme solí, co je slovo rozkvedláme, dobře. Rozpálíme si olej a rohlíky klasicky namáčíme do vejce a smažíme. Pozor, je to velice rychlé. Pro zpestření do vejce můžeme přidat tvrdý sýl. No dobrý, budeme improvizovat. No! Dobrý. To je, horší to být nemůže. Já se připravuju na zápas a samozřejmě jako na tady to mídlo bych asi Hanku neporazila, ale mám tady jako tu nějaké a mám, jako mám jich tady jenom pár, jako byly ve slavě, ale prostě jako nabírám, teda hubnu vlastně, takže hubneme na tuňácích, takže doporučuju tu nějaké. Tady mám krásnou poličku, kde mám zlatý pohár z kleše, jdu si i pro druhý a druhý bude hned vedle. Jdeme se zbalit na můj dnešní první ranní trénink. Tady si vezmu věci. Holeně. Tohle jsou výherní MMAčka z prvního kleše, takže v nich trénuju, ať mám štěstí. Teď jdeme pro Davida Garbaše, ten mě trénuje postoj, box a tak no, a je to můj pokusný králík, takže... Jdeme se to. Ahoj. Čus, jsi šedady na chálky? Jo, jsem. Jdeme se najíst. Tak jako je to normální, pravdě jde vajíčku, ale... Vidíte, umím vařit. Vemte si mě za ženu, děkuji. No, to bylo dobrý, to ne. Jdu zpátky. Já si udělám shake na trénink, protože většinou nesnídám. A zbalíme si věci a budeme razit cvičit. Let's go. S přípravou z Hanky jsem velmi spokojený. Změnili jsme oproti první přípravě způsob, jakým trénujeme, protože v první přípravě jsem hrničku šetřil. Dneska je mi to jedno, v téhle přípravě prostě kopnu jí do hlavy, dám jí loket, trefím jí, aby prostě byla zvyklá na to, že bude fasovat. Což si myslím, že bude výhoda oproti té sadnady, protože ta sadnady se tam mazlí na tréninku, kope si tam ty svoje karatistické kopy. Trénuje se tam prostě s nějakým prostě klukem, který prohrál s klukem, který trénoval měsíc, přitom on sám trénoval už 10 let. Oproti sadnady má Hanka mnohem lepší přípravu a věřím, že tak dotáhneme do vítězného konce. Sice sadnady říká, že má 9 let karate, ale co to je 9 let karate? Jakoby průprava v karate pro MMA. Je jako kdybych se teďka 5 let díval na porno a myslel jsem si, že předvedu nejlepší sex prostě poprvé, kdybych šel. Okay, tak já jsem si všimla, že Satnady trénuje s více lidmi. Jedna vlastně z jejich trenérek je i BJJ Míša, která mě jako vyzývá na zápasy, když ona trénuje asi přes 10 let. No a já jako Hanči trenér se mi strašně líbí, že tady BJJ Míša, která trénuje už za velké říjnové revoluce, měla 10 let modrý pásek v té době. Tak vyzývá tady influencerky, které trénují už jako tak 6, maximálně 6-7 měsíců, ale já Hanku znám a věřím, že jsme ready, takže BJJ Míšo, jestli máš ty koule, tak ty trénuješ 48 let, Hanka trénuje 6 měsíců, tak pojďme si to rozdat v postoji, dáme si postoji v malých rukavicích a máš 30 let na skok, tak ukáž, že jsi prostě taková frajerka jak asi a pojď si to Hanku dát v postoji, pěkně na bomby. Dobré, tak si rychle pomalu. Pojď Hanka, a jedem, jo? Rozbalíme to, pojď. Jedem, Hanka, chceš vyhrát, vole, tak zabej, pojď, jedem. A pojď, teď, prý, pojď, stopej, pojď. Jedej. Sadnady mi napsala na Instagram,
slovo dalo slovo, takže jsme začali trénovat. Je to asi 2 týdny, co spolu trénujeme, možná třetí teďka začínáme, třetí týden. Já jsem si říkala, že to bude taková jako lama podle těch fotek na tom Instagramu a byla jsem extrémně překvapená tím, že jako není, tak jsem si hnedka na ní šla vsadit, to byl ještě kurz 8, což úplně za mě jako totální nonsens. A proč jsem jí začala trénovat? No, protože jsme kolegyně z OnlyFansu, kolegyně by si měly pomáhat a ukázat lidem, že i holky z OnlyFansu se umí poprat. To nesmíš! Diskvalifikace není prohra, vole. Fuck off! První trénink máme za sebou, bylo to super, užila jsem si to. Odpoledne mě čeká ještě jeden horší, takže jsem teď sbírala síly. A jdeme domů, jdeme se nějak zkulturnit a jdeme kérovat. Potom, co přejedeme satnady, máme 2 cesty. Buď si vypinkáme BJJ Mišu v postoji, anebo si půjdeme pro pás s Angie, pokud neotěhotní. Znovu. S Pepou, nebo s někým jiným. OK, tak máme po prvním tréninku a teďka jedeme ke mně domů, respektive k mojim rodičům, protože jsem tam dlouho nebyla a pokecáme o tom, jak se cítím před zápasem. Jdu pokecat hlavně s taťkou, protože ten je z toho úplně nadšený. A musím říct, že on má v telefonu uložené video z mého prvního zápasu a na to video se dívá za den třeba tak 6x. On ho viděl, přísahám, tak milionkrát a už se úplně nemůže dočkat na další zápas. Čau. Ok, tak já už jsem doma, tohle jsou moji rodiče, milovaní, kteří mě ve všem podporují, že jo? To si píš. Tak strach mám, ale co si převedla minule, tak bylo hezké a myslím si, že to zvládnu i teď. Jo, a myslíš, že budu lepší natrénovaná? Co jsem viděl, tak si na tom dobře a snad. Ty makáš na 120, Nelina na 150 a budeš lepší. No musím, ne? Musím domů donést ten zlatý pohár. Tak musíš. Pak se tam nalije fajně vodka a... No a se to vyleje. Ne, to vypije. No a doufám, že nepojedu do Prahy na 19 vteřin zase. Bude party. Bude party, půjdem potom kalit pořádně. Úplně to zapijem, ne? Jsi dostala pisk? Co tam máš, ukaž mi to. Trošku. Jak trošku, jako? Družina měla. Co jsem dostala, ne? A kdy? Včera. Od koho? Od kluku jsme sparovali na zemi. Jsem dostala bombu. No, a boli? Ne. Tak to je dobře. Štípalo to včera, ale teď už ne, ale je to taky zabijacké. No, hej, dobře to vypadá, hej, teď. Že? Chtěl bys? Mám ti dát monokla? Jo, ne, o tom nechci. Ty rodiny patří ještě jeden člen, nebo teda respektive 2. Můj brácha, který teďka je teda na randíčku, takže tady nemůže být bohužel s náma. A ještě Franta. Teď si asi říkáte, kdo je Franta, no. My nemáme pejska, ale my máme prostě prasatko. Teďka vám ho ukážem, fajně černé, jako satnady, máte ještě černé vlasy, tak jdeme se na to podívat. Tak jdeme teďko kérovat, konečně máme po prvním tréninku, ale zatím to ještě v pohodě, ten večer bude horší. Všichni jako na kleš koukají, že perou se tam prostě nějaký tyhle invalidi z TikToku, ale prostě nikdo se nezamýšlí nad tím, že my všichni jako účastníci nebo většina skutečně jako děláme pro sebe jako nějakou challenge, se kterou se jako poprat je prostě náročný, jo? A podle mě by ty lidi by se měli občas i zamyslet, že hele, nevnímat to jako bizár, ale možná jako motivaci sami pro sebe. Že sice chápu, my všichni jsme jako většinou pro smích těm lidem, ale občas jako děláme i věci, které jsou jako dobrý, třeba jako právě ten clash. Takže jako mám na srdíčku to, aby děcka v dnešní době, jako krom toho, aby chlastali a chodili pít, tak aby občas jednou za čas si dali nějakou challenge, která je fakt těžká, nějakou výzvu a šli si za tím. Zapomněla klíč. Ej, to se mi nikdy nikdy! No, tak jdeme volat mýmu spolubydlícímu, díky bohu, že vás spolubydlícího, kámo, a jako asi to úplně není vtipný. A kde seš, kde seš? Jak dlouho budeš doma? Musíme rychle zpátky. Kámo, já jsem palá píče, já jsem se zapomněla klíče na gauči. Sorry, jedem. Jedeme zpátky. Nemám klíče. A máme 15 minut, protože můj spolubydlící odchází do práce. Já se omlouvám. Jedeme! Já si ty klíče hezky schovám do kabelky.
Naposledy se mi to stalo, když mi bylo 12, jo? Takže Mešek je vidět, že je fakt výživný. Já se snažím žít normální život, ale jak mi to úplně nefachší, jo? Osud mi dává zřejmě, nebože ani klíče, ty vole, se nejsou schopná se ani postavit, nebo klíče, ty vole. No jako já jsem se dostala k bezdětským chálkám jako tak, že jsem prostě v zahraničí viděla content, že nějaký borce jako točí nějaký chálky z vězení v zahraničí prostě, anebo nějaký fakt šílený recepty. A tam to mělo jako vtipný ohlas, že prostě je to jako komedie a ty lidi se tomu jako smáli a přišlo jim to jako vtipný. Natočila jsem první video, to bylo nějaký, to nebylo ani nic šíleného, prostě jenom noky, pesto, sýr, ale prostě točila jsem to, že jsem se na tom nedávala jako záležet a ty lidi prostě z toho najednou byli, že oh, někdo vaří něco kulinářského a prostě vypadá to, jak kdyby vařil na zlu, jo, takže to mě začaly strašně hrotit, ale jako neskutečně moc a já už jsem si pak jako řekla, hele, tak jako proč ne, a začala jsem točit dál a dál a dál ty videa a prostě jako lidi to nechápou, že to je jako vtip a komedie a lidi to prostě berou, jakože já nevím, ty vole, se stravuju, kámo, jak kdybych byla žila pod mostem, ty vole, no, občas. Vlastně! A tak jako klíče jsem si vzala, ale teďko nemůžu otevřít svoji kabelku, jo, takže jakoby asi jako to je fakt špatný, ne, brácho? Já končím, hej. Mm-hmm. Ne, teď fakt pomůžeme někdo. Fuck off. Vážíkej. Hej, já se fakt přijdu, jak kdybych měla IQ 5, jo. A mám 15, kdyby něco. Hej, volám. Zvládla jsem to. Pojď, dáme si fajn? No, ty vole, pojď, lásko. No, já ti dám. Pojď si pro zlatý pás. Ježiš. Dobré ráno, do cvička. Přední, zadní, pojď. Většina lidí mají doma jako pejsky. A my jsme buď chtěli pštrosa nebo prasatko, tak jsme si vybrali prasatko a máme tady Frantíka. A mysleli jsme si, že to bude mini prasatko. A tak. Dobrý, je trošku naštvaný. Mini prasatko úplně není. Má, kolik může mít? Tati, 150 kilo? To osobně nemám ráda bojové sporty, protože mám strach. A ještě respektive mám holku. A nikdy člověk neví, co se stane. Tam se tím může zamotat hlava nebo něco a bude zlé, že? A sleduju ty sociální sítě, různé influencery a vidím lidi, jak je komentujou a vidím, že jsou zlí prostě, že se mi to nelíbí. No, takže tak. No, přísku mě u tě lísku. Ne, moje vlasy, ty jsi blba. A takže Ohanku strach mám, ale má dobrou průpravu ostravskou a hlavně na stolení v práci a všechno a maká na sobě. Takže za mě půjdem do Prahy a vyhrajem. Jdem si pro to. Dámy a pánové, tady máme legendární obrázky z Prostřena, když jsem byla, tak to byla naše zábava, že jsme kreslili obrázky. Tady ten byl specifický. Já končím. Můžu se rozbrečet, prosím. Tady ten byl specifický v tom, že byl fakt divný a vypadá to jako hřbitov. A zadání obrázku bylo nakreslit jakoby náš vztah k jídlu a kuchařině. Takže si myslím, že tady nám chtěl jako asi muž něco naznačit. Já říkám, že mám přes 150 kérek, myslím si, že jich je jako daleko víc, protože já mám strašně moc malých tetování a pak mám kérky přes kérky. Takže už je to takový, jako, že vlastně ani nevím, jak to mám počítat. Tady už se nám tiskne dnešní tetování. A jako já jsem se naučila tetovat na sobě, takže některý moje kérky, já mám vykérovaný čas Savo, jo? Nebo jména svých ex, nebo random jména mužů. Takže jakoby je to docela funny, ale i to byl můj content původní na TikToku, jako díky čemu jsem se jako vyhoupla jako do leghouse, že prostě jsem se tetovala random komentáře od fanoušků a mám i Sibiřana vykerovanýho. Takže jdeme si teďka uvařit fajné papání, protože mám hlad. Bude to rychlovka, protože nemám moc času si vyvařovat nějaké extrémně složité jídla, takže si dáme kuřecí maso, trošku těstovin, nebo takové tortelíny plněné, dám si k tomu okurky, miluju okurky a asi kukuřici, stačí. Kdo nějak sleduje sociální sítě, tak jste si určitě všimli, že byla vlastně na stěle taky v Prostřenu, jako já. A jak jsem to viděla, tak
Věřím, že bych jí porazila i v tom prostřenu, že si to můžeme někdy dát potom i ve vaření, jestli chce. A já teda nevařím žádné bezdětské chalky. Já vařím také normální jídla. Teďka si tak vařím kuřecí maso a těstovinky. Třeba rok zpátky bych si dala na rychlovku asi pizzu nebo kebábek, který jsem fakt jako jedla každý den. Kleš. Musím říct, byla nejlepší věc, kterou jsem pro sebe mohla udělat. Zmínila jsem se jak vizáživě, tak myslím si, že i po psychické stránce, chování, všechno. Takže pecka, jsem ráda úplně, že jsem do toho šla. A jsem ráda za to, jak teď vypadám a jak teď žiju. Au. Pecka jídlo. Miluji to, je to fakt dělo, ale po zápase si úplně zajdu na nějaký velký chalec, fakt jakože fakt velký. Jo, tak určitě Nastě fandím, protože je to kamarádka, ale abych se přiznal, tak moc nesleduju, jakoby neznám úplně to dění kolem toho, ale určitě jí fandím. Au, píč! Končím. Já chci žít normální život a nedaří se, kámo, ty vole, a bolí to, kurva. Tak dneska už je to moje pátý tetování, takže se mega těším. Počkej, to nenatáčíte, to já budu brečet, mě to hrozně bolí. Takhle, na to se musíš zvyknout. Kurton bude taky brečet. Jdeme na to. OK, oblečení mám. Věci... Dobré, mám všechno. Všechno mám. Teďka mám v plánu jet do našeho baru. Tady teda není ještě otevřený, protože ho stále rekonstruujeme. Takže jdu to tam trošku zkontrolovat a podívat se, jak na tom je. No, my se teďka nacházíme před naším bývalým High Five barem. Už teda nebude jmenovat High Five, až ho otevřeme, trošku ho budeme upgradeovat. Takže teďka můžete na posady vidět logo High Five. Ty vole. Dobré. Tak nová podlaha už je položená, jenom tady je trošku zasviněná, ale je pěkná. Byly tady úplně škaredé také dřeva, tak jsme vybrali takové krásné dlažičky. Tak, já jsem teďka tady přivezla dávkovače, které mi už přišly na alkohol. Bude to tady totiž úplně jinak udělané, chci mít i hezčí bar, bude zvětšený, budou dva bary, budou hezčí drinky. A potom vám dám samozřejmě vidět, až budeme otvírat, ať se můžete stavit na nějaký fajný drink nový. A tady tyhle ty přepravky ještě musím odvést, ale to už asi udělám zítra, ale dám si to aspoň do auta, ať na to nezapomenu. Dneska už to teda, jejda, neodvezu, není čas, ale zítra to udělám. Tak, teďka se nacházíme před Futurem a to z toho důvodu, protože jsem členem vlastně Rainbow Festu, pro který dělám, dá se říct, marketing, storyčka, TikToky a patřím tak do jejich crew. Takže dneska mám za úkol natočit storyčko, že už máme otevřenou prodejnu ve Futuru, takže jdeme na to. Jsme tady, jdeme dovnitř. OK, tak prodej na Rainbow Festu už je otevřena ve Futuru, hned vedle McDonaldu, takže se stavte vyzvednout svůj náramek a když se vyfotíte tady u toho srdíčka a splníte podmínky, které jsou tady napsané, tak dostanete barvičku zdarma, takže doráž Futuru. Tak tohle to je druhý trénink, teď už tady Míša není a už nechci být tady samý.
Moje jméno je David Karbaš, někteří mě možná znáte, taky mám za sebou jeden zápas Clash of the Stars. Jsem několikanásobný mistr České republiky v boxu, mám na starost stázinky přípravu v boxu, respektive celý stand-up řídím já. Deito je šikovná vzhledem k tomu, že dělala karate, což se samozřejmě dost liší od MMA, tak doladíme pár věcí a jak jste mohli vidět, je to víc než na dobré cestě. Krutonek se má fakt na co těšit. Já osobně si myslím, že její zem, kterou má pod dohledem Samir a Míša, nemá nás kde překvapit. Myslím si, že můj postoj nebude prostě, Hanka určitě nebude lepší v postoji. A když vidím, jak trénuje tu zem, Hanka nás nemá vůbec, ale vůbec kde překvapit. Teďka jedeme na druhý trénink do Havířova na soukromku ke Kubovi Millerovi, ke kterému vlastně chodím do MFS, ale navštěvuju ho i v Havířově na soukromkách. Kuba samozřejmě kleš jako nemá rád, ale mě v tom podporuje, protože vidí, že ne každý influencer se na to vykašle, na ty tréninky. A u mě vidí to, že já prostě makám, takže se za mě nestydí. A trénuje mě dále, no. Takže děkuju, Kubo. No, tak Hanku jsem poznal vlastně před jejím prvním zápasem. Přišla asi 2,5 měsíce předtím. Už předtím začala vlastně dělat soukromky u Jirky Juřičky, což je od nás takový hlavní trenér celebrit. A v podstatě věděl jsem nějak, co dělá, ale nevěděl jsem, co to je, protože se v tomhle světě vůbec neorientuju. Už jsem mi to snažil asi 15krát vysvětlit a pořád to moc nechápu, ale věděl jsem, že nějakým způsobem je známa, ale říkal jsem, že v pohodě, ale že bude trénovat jako sportovec. To znamená, tak jak ostatní dostávají tréninky, u kterých blinkají a pláčou a dostávají prostě údery do hlavy, z kterých mají auva, takže bude trénovat úplně stejně. Ona to akceptovala a od té doby beru nějakého influencera nebo celebritu a beru ji jako sportovce. Tím pádem v podstatě jsme se jí dohodli, že jí půjdu do rohu, protože u toho prvního zápasu za prvně mi to nevycházelo a za druhé se vší úctou, když jsem viděl soupeřku trénovat, tak to ani nebylo moc třeba, takže... Ale teď si myslím, že to třeba bude a tím pádem v podstatě slíbil jsem Hance, že jí do rohu půjdu a když něco slíbím, tak to plním. Soupeřka je těžká, má určitě nějaký background v bojových sportech, což je věc, kterou Hanka nemá. Ona má v podstatě natrénováno zhruba 6 měsíců v MMA. A předtím samozřejmě sportovala, ale žádný ten background nemá. To znamená, soupeřka má váhovou převahu, výškovou převahu, má převahu v tom, že trénuje díl, ale zase Hanka má převahu, že trénuje u mě. Michaela Dostalová vyzývá Hanku, což mi přijde strašně komické vyzývat někoho na zápas MMA, když ona byla v roce 2015 na mistrovství světa amatérském. Já vím, že tam byla, protože jsem vedle ní seděl v letadle a bylo to jedněch z nejhorších 12 hodin ve svém životě, když jsem přemýšlel o tom, že otevřu okýnko a vyskočím, takže je to za mě strašná srabárna, ale na druhou stranu, pokud nějakým způsobem najde odvahu si to s Hankou dát postoji, tak v postoji si to stínáme v pohodě. Si vybere cokoliv, box, kickbox, K1, thai box, v malých rukavicích, underground pravidla, s takedownama, cokoliv. A myslím si, že Hanka udělá prostě. Říkám, beru ji jako sportovce a beru ji jako jakéhokoliv člena týmu, ať už to jsou profíci, amatéři. V podstatě je na stejné úrovni s nima, co se týče nasazení. Satnary v kleci, se s tebou nebudu srát a rozjedu pořádné krutobomby. Se Satnary jsem se seznámil v show parku a je to dobrá storka, ale to nemůžu nějak jakoby tady nějak rozvíjet na kameru. Myslel jsem si, že to bude klasická holka, která bude ufňukaná, ale překvapila mě hodně, protože se fakt hodně moc snaží. Dělej ty šlapko. A za to velký big up, protože vydrží fakt víc, o hodně víc jak kluci. A je hodně tvrdá, já ji za to strašně moc cením, ale nemá to nikdy se mnou lehký, protože... Klidně mi dej loket na držku. Já trénuju v Chebu a můj trenér mě dost šikanuje a dost mě fyzicky trápí, i psychicky hlavně. Hezky píčo, jde to, viď? A já to potom na ní přenáším a ukazuji vlastně ten styl, který je v Chebu. Máš svoje dny, nebo co? Zatím nekrvácíš mi za cítím. Ona mě za to sice nenávidí a každý trénink vždycky brečí. Proč ležíš?
Jak se z toho dostaneš? Dáš se tady ty skurvený ruce tady do boku a vynosuješ mě. No nebereš, vole, já už si to vidím na těch tvých očích, vymrdanej. Tak dělej, pičo. Tahle tak to půjde mrtvý přesně. A potom nemluví třeba 3 dny se mnou, ale to patří ke mé přípravě. A v ringu si myslím, že všechny překvapí, protože ty kurzy, jaký jsou, já jsem samozřejmě musel využít. A vsadil jsem si na ní, protože věřím, že vyhraje na 100% a bude to v prvním kole a všichni se budete divit. A já se na to strašně moc těším, protože ukáže fakt hodně, ukáže pravou ruskou školu a uvidíte všichni, protože to fakt jako pojedou bomby. Tak mám po tréninku, bylo to zajímavý. Samir mě dneska docela šetřil, což jsem byla ráda, že aspoň před kamerama, protože jako většinou to je tak 1000krát horší. Jsem ráda, že stojím, budu mít pravděpodobně pár nových modřin. Ukápla mi slzička, ale dobrý. Vládla jsem to a myslím si, že bylo to těžší, to bude pro Krutonka, že jako prostě tady ty tréninky jsou fakt hardcore, nedokážu si představit, že by to v kleci jako mělo být těžší jako než tohle. Takže jsem ready úplně na každou situaci. Já jdu domů, dobré šet. A všem posílám srdíčko, peace, koukejte na zápas. OK, tak zase se nacházíme v UFCčku, teďka v jiné trošku roli, trošku v jiné pozici. Jsem tady tentokrát jako lektorka fitboxu, vzala jsem to po svém kamarádovi a tohle je moje dnešní skupina, kterou budu vést. Dáme si pořádně do těla a rozjedeme to, že? Ostravské holky. Jej! Dnešní fitbox u konce, líbilo se vám to? Jo! Jo. Tak five, high five, super jste byli, dali jsme si do těla. Každé úterý a čtvrtek od 5 do 6, budu se na vás těšit. Tak, já se jdu teďka nachystat, protože za chvíli vyrážím pomáhat holkám do baru. Po dlouhé době jdu robit do baru, takže se mega těším. No a musíme se sebou něco udělat, jo? Takže já jsem ready dneska do baru, toto je můj fitček. Silonky, sukně, tílečko, víte jak, nadýška. No a jdu po dlouhé době pomoct holkám. Jdeme to rozjet. Takže Hanka je naše dobrá kamarádka, šikovná barmanka a doufám, že ji všichni fandíte a sad tady pořádně rozbije. Byl můj den a mé soupeřky. Doufám, že se vám aspoň trošku líbil. Zápas se už blíží, tak držte všechny palce a satnary. Do zápasu přivezu ostravské krutobomby ze Stodolní. Čau!